Už po 40. se zimní i ploutový plavci ponořili do řeky Dyje, a to během vánočního kilometru. Voda má tentokrát 3,7 stupně Celsia a vzduch 3 stupně, takže úplně ideální počasí. Kolik vůbec plavců se přihlásilo jak do toho hlavního závodu, to znamená v neoprenu, ale i těch odvážlivců o tužilců? Letošní 40. jubilejní ročník závodu vánoční kilometr má celkem poměrně dost dobře obsazenou účast, jak zimních plavců, tak i ploutvových plavců. Já se dívám tady do startovní listiny, takže 7 plavců nám poplave závod na 1000 metrů, což je velký úspěch. Společně s nimi odstartuje celkem 30 ploutvových plavců, takže 37 dohromady bude na 1000 metrů. Jaké je počasí, jak to hodnotíte? Letos ta zima je taková nic moc? No nic moc neřekl bych. Vzduch má 3 stupně Celsia plusových a voda 3,7, takže to jsou podmínky naprosto skvělé na zimní plavání. Trošku se nám ochladilo oproti předchozím dnům, jo, a padali snížek ráno tady, takže je to super. Vy každý rok trošku bojujete s Prahou, kde se také plave se ve Vltavě. Přijel třeba někdo významný, kdo do Břeclaví moc často nejezdí? Pokud bych mohl jmenovat, tak František Bergman, který sice plave za pražský klub otužilecký, Praha, měl by v tuto dobu být v Praze na Vltavě pod Národním divadlem a plavat tam, ale prostě on řekl, je to Moravák a on podporuje moravské závody a plave v té Břeclavě, mi to slíbil, jo, takže je tady. V letošním roce jsme vynechali bobra, ale vím, že v příštím roce by se zase mohl plavat bobr, je to tak? Měl by se konat, ale je tam jakýsi otazník pořád. Proč? Síly ubývají. Já tomu nevěřím, myslím si, že zrovna vy, který tady jste rozběhl krásně rugby, tak určitě i na to zimní plavání ještě pořád čas. No tak sice časově to je, ale je s tím strašně moc práce a čím jsou starší, tak mě to víc zmáhá, nevím. Možná se nechám ukecat. Štěv Kalivy, freediving team. Zazlívám, v hodině. Máme taky už další dobu. Jak se plavalo? Voda se stýdne. Rostková. Posejdou se nicnout. Gratulujem, len si netrafím kužele. Praha. Čaj si daj, čaj si daj. A druhá, co si pohledu, tak... Žije. Takže ta je taky v cíli. Není. Netrafil sa zase do tých dvoch.